Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího dílu z mapy Adventure Time. Já vás jako chápu, že teďka jste možná naštvaný, že druhý díl vyšel, nebo vyjde teďka úplně ten samý let's play, ne úplně ten samý, jako že bych tam dal ty samé věci, to vůbec, ale prostě další díl, já nevím, ale prostě, jak jsem si smazal ten save z mýho survivalu, a teďka když tady není kolega Mrkupr.cz, tak zase nemůžu natáčet Feedbeast, ale to, já jsem to nedořekl. Z toho survivalu, jak jsem si smazal ten save, jak jsem reinstaloval Windowsy, tak mám save asi 5 dílů zpátky a tudíž se někdy bude konat livestream, bude to asi někdy o víkendu, kdy budete mít nejvíc čas, protože teďka bude škola a bude to velice nabitý. A to se bude konat jakoby takový livestream, kdy za záznamem budu dodělávat všechno to, co jsem postavil a možná i nějaký nové věci, jako co jsem postavil za těch 5 dílů, takže prostě musím dodělat to, co jsem tam měl postavenýho, jsem o to všechno přišel, tak. To jsem chtěl říct, no nic, já tady nebudu kecat o tom, co jsem dělal a nedělal, co se bude dít a nebude dít, a jdem se věnovat týhletý mapě, takže, mám to doufám na easy, že jo, jo, ok, proskoumáme tady, nebo doproskoumáme tady všechny, ale když řeknu všechny, tak úplně všechny domky, tam kde jsou otevřené dveře, tam už jsem byl, tady mám takový pocit, ale že jsem taky byl, ale, tak ne, když jsou tady ryby a další, jaj, a další zajímavé věci, tak jsem tady asi nebyl. To byl fail, no to nevadí. Tady jsou všude otevřené dveře, tam je nějaká ta cedulka, tam k tomu se ještě vrátíme. Otevřené dveře, no počkej, kudy jsem přišel. Jo, to jsou ty schody, OK. Tohle je co? Nějaký trošku rozbitý dům, nevím, jestli to tak má být nebo nemá být. To nedokážu posoudit, to netuším ovšem. Co je tady? A jiný, ale mě to nebaví číst tyhle ty věcičky. Aha. Jo, tak tady nějaký další pokračování. Já se bojím tam mít úplně. Já, co to zase na nás tady vybafne. Vybafne na nás moje velice oblíbený železný dveře, protože nám nedali pickaxe, nebo alespoň já jsem tak hloupý a nenašel jsem ho a... Ježkovi zázraky. Hej, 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 to byl vtip, to byl for, hoši, to byl for. To byl špatný vtip, já to vím, že jsem... Tak to bylo hodně vymakaný, teďka s těma dveřma. Že my jsme takhle plivli, protože to jsem opravdu nečekal. A teďka trošku dostáváme klepec, ale to je jedno. Já se rychle musím najíst. Já se bojím, že tady bude ještě nějaká další nástraha. Nebo není tady někde string třeba? Také budu mlátit turbálně, abych někde nic... Jak je toto možné? Jak se mohli otevřít ty dveře? Tady straší. Já tuhle mapu nechápu. Ukažte. Už nic není, tam taky ne a taky ne, no tak počkat. Tyjo, tak já už to tady jako trošičku víc přestávám chápat. Tady byla jenom taková chytrolínská místnost pro blbečky, aby jsem tam vlez. No dobře, jsem hlupák, hloupej a vlez jsem tam. Dobrá tehdy, no nic. Tohle mi jsou to, že tady ty dveře, no tak to je super. Thanks for taking care of them guys, a la. You heroes, jehoho, zase ten jam? Nebo jem? O, nevím čemu to je. No to je jedno, jdeme dál asi. Já myslím, že tady nic zajímavého nenajdeme, takže se vydáme dál. A pokusíme se něco normálního najít. Takže pokud vám přijdu takový méně energický, což je možná pravda, tak se za to omlouvám, ale možná to vidíte i na tom, že má takový malinkatý očička. Možná, očička. Oči. Já jsem měl non-stopa, no, takže dneska to bude možná takový voničem, takový nic moc nad tom nejsem, ale prostě video přesto nejde vlak, to prostě je a bude, takže asi tak, jo, já jdu špatnou stranou, jasný, a dokonce i se divím, ale po tom non-stopu, co jsem dneska jel, tak se mi normálně ani, jakože trošku se mi chce spát, to jako ne, že ne, to je vždycky, samozřejmě druhý den už non-stop, to už taky není příjemný. Já už úplně, já už upypálej oči z toho, ježišmarja. Ale že se mi pořád chuť na tohle, na MCčko, na natáčení, takže to je docela zajímavá věcička. Ty notebloky, ty už jsem jednou někde vyhazoval, pak jsem zase někde při toho, tyjo, já se, tyjo, no, upypálej oči, tyjo, a úplně zase jenom když jsem začal natáčet, jinak nic mi nebylo. Nic úplně v pohodě a teďka mi prostě začínají pálit oči jak, jak to pošuka. Oh, glowstone dust. Jak se to dělá, že bych vzal všechny věci najednou z týhletý česty? No to nevím, teďka tu zkrátku klávesovou. Jestli ho teda jde samozřejmě. To je... jo, my nesmíme zabít moby, to je taky pravda, takže...
Ty musím nechat bejt. Na chvíli, tady je toho hodně, já už nevím kam mám jít, tady... Ukáž. Goblin Kingdom, Mercerin's Home. Puh, tak, a teď jsme teda trošku v pytli, protože... Tady mě někam chtějí dovíst. A tady já se podívám, já doufám, že ta hudba je dost nahlas, je dost nahlas. Doufám. A co je tady tohleto? Jo, tohle nic. A až na opačné straně, kurňa fix, to jsem zase celý já. Tady, že by, doufám. Jo, tady. OK. A dost. Tudyma jsem přišel, že jo? Jo, tudyma jsem přišel. Tak, a dost. Tady bude plot, tam předtím byl vchod a tam byl tak... Já už nevím. Tam dvakrát mám vchod a dvakrát mám plot. No tak, ale je to taky vchod. Tyjo, sakra, šopa. Three trunks, this part is reverse for adventure time. Jo, tady nic zatím není, si myslím. Jakože je to přichystaný až na další část mapy, která vyjde za nedlouho. No já nevím, jak dlouho vyjde. Já nevím, jestli vůbec vyjde. Já nevím, nebo třeba už vyšla. Protože už tuhle mapu hraju jako já myslím, že docela dlouho po tom, co byla vydána, takže... Ta mapa asi už vyšla. Ice King. Aha, tady jsou taky... A to se mi asi otevřelo... to se mi asi otevřelo už předtím někdy. No to je jedno. Jdem se vydat na cestu. Za nějakým dobrodružstvím. Třeba za ohnivým... Ohnivým... Au, nějakým... Prasetem třeba. To je ono. Ano, hledali jsme celou dobu ohnivý prase a žádný jsme nenašli. Ne, kecám, žádný ohnivý prase nehledáme. Tak, jdeme dál. Kde tady jsou? Kde je spálený kuře zase? Tyjo, to mrkání, to je úplně nepříjemný, já to úplně... Tak jste to mohli krásně vidět. Jsem na schvál dlouze mrknul, a mě to přestalo pálit trošku. Ne, to je mazec. Takže... Jsou dvě cesty, počkat, je to jedu Ice Kingdom, do Lumpy Spaceu a zároveň do sam... Já jdu radši semka nejdřív, tak. Choose Goose Shop, Trading Buchen, lalalalalala. Já tam chci, jak se tam dostanu. Já chci dovnitř. Jej, dolají se, kde ten se vzal? Já přemýšlím, že... ale to tady jenom je rozkopnu. Někdo nepsal nic o ničení bloků, takže můžu ničit, co chci. Jo, no nic, tak na to. Se moje bojím tam slíz, vezmu si radši meč. A ten pressure... Počkat, takže edek start shopping. OK, a tady... Počkat, credits. In this room here to... To jsou zajímavé věci, ale mě to vůbec nezajímá. LOL. Will open and close and to credit you will win, OK. Insert gem. Jaha, tak už vím na co to bylo ten gem. Jejda mane. Jak se nám to povedlo toto? To... Hej. Dejte mi to sem zpátky. A letíme dál. Takže insert že... Čus. Je! Ty tam taky patříš. Nazdar. Tak jejda zase ten hlad hloupej. Máme... Jo, to je dobře udělaný. Ty už tam takhle přijede a pojď se nám dostat, kolik máme kreditů. Bude mi chvít ale víc, ne? Jak jsem jich tam házel. No víc jsem jich tam házel, hej! Wake up! Ukáž. Dívej, já jsem jich tam hodil víc najednou, co? To se asi nemělo mít, to já po jednom. Ukáž, a jak teďka ty kredity vezmu, no to je jedno, asi tady nijak. Jdeme dál, zkusíme to tady. You're learning to buy an item, you must have the exact amount of credits held in the bank. Jo, to nic. Iron chain, iron. Bum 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 bum.
Tak asi nic, počkat, já vyzkouším takovou věcičku, ale na to asi bude hodně pojištěný. Takže ta věcička mi asi nevyjde, ale já myslím, že za pokus... To není tak, jak to vypadá, to vůbec. Toho si teďka nevšímejte, klidně to vypněte na chviličku, protože... Já vůbec nešvindluju, lululul. Ne, já chci jenom luk a já, když nesmím craftit, tak au, to je nabitel, takže... Jo, tady je, to jsem si zase nevšiml. Jo, máme luk, yes, you are genius, a máme 10 šípů. Co máme 10 šípů? A mount in 64 stack, to mám jako dal 64 zlatých jablek. Budíš peklo. Jej, damane. Tady jsou ty pistony všude, jež. Přece jsem to zase dal. Že to není vůbec promakaný, jako... Takhle se dá švindlovat, to já tam nahážu zpátky, tolik už švindlovat nechci. Golden Apple, tak 4 jsi mi to dalo. Ani, já jsem jich vyhodil víc, než jsem jich teďka dostal, to je jedno. Jo, no to je jedno. Není to tolik vypracovaný zase. Takže... Palec dole! Ne, kecám. Ach jo. To ještě v 1.47 mi se ani nešlo tak podle mě vyladit, aby to poznalo, co je co a tak dále a tak dále. Tak já se vydám tudy má, jenom by mi docela hodně zajímalo, kolik natáčíme. 12 minut necelých, OK. A mě teďka spíš zajímá, co bude tady. Jo, prase, samozřejmě to je velice důležitá věc, pokud to nevíte, tak prase... Neskutečně důležitý, musíte ho mít doma, jo, protože... Moje oči... Moje oči mají... My eyes... Secret Lumpy Space Portal Notes... Notes to Secret anymore, OK. Co je tady? Nic. OK. Nebude tady třeba jít pod tím stromem, co? Ne? Škoda. Já čekal, že nám tam třeba autor něco málo schová, ale on byl dokonce tak šikovný, že na nás úplně kašle. Takže to nevyšlo. Nevyšlo to, já přemýšlím i kvůli tě. Ty ukažte. Stýka omlouvám. Běžím poslepu. To nevadí, my to, je, my to zvládneme. Jak je to zase daleko, ty já úplně nesnáším takovýhle cesty, když se prostě... Běží na nějaký mapě, nějaký adventure mapě. Ne, ty oči, ne, to je mazec, prostě já se vám omlouvám, ale to jsem nevychytal, to jsem nevychytal. Ale předtím jsem, počet kam běžím, až jsem si tady dělal ty oči, dělal oči, to je hodně zajímavý. Dělal jsem si oči, pro ty, kteří nevědí, tak si taky udělejte oči, třeba na másle, a je to OK. Obalte si to strouhankou, nejlepší jídlo, tak. Ach jo, proč to je tak daleko, proč se tady musí tolik kličkovat, hele. A jejda, tady budou pavouci. Ne, já chtěl dál, nezumluvám, že si tak zavřu ty oči. Je to i možná opravdu ošklivý, ale... Jinak to opravdu nejde, já bych tady jinak umřel, já bych na to neviděl, a tak dále. No tady ten sníh dokonce, naschvál je to tady takhle pěkně přizdvihlý. A my jsme věděli, kolik máme že to je pěkný. Já úplně nesnáším, jak prostě nemůžem běžet tím sprintem pořád, jak je to omezený, jo. To je taková blbost, ale to je led. O, ledové, to je opravdu ledový království! Ledový království! Bereme útokem ledové království. A třeba tam najdeme ledovou královnu. No třeba taky ne. Třeba zabijeme ledovou královnu a třeba... No to je jedno. Radši si nic jiného dělat nebudeme, přece jenom nemusí být hezká a tak dále. Přece jenom s ledovou královnou něco dělat, no nevím. Tak, co byste si asi chtěli dělat? Tak, do trubí dát nemůžete, protože by tam umřela, takže si jí to taky neuděláte. No já prostě nevím, co byste si chtěli dělat. Tak, 4. Co tady máme? Bojím, co to dělá, no to je jedno. Ne, ty pitomí dveře, kurňa, zase železný. Ne, jídlo potřebu. Papu, napapáme se, no to víš, jo. No to už je 15 minut. Ne, já chci za ty železné dveře. Ne, čisto nebudu. Je to jsou určitě samý. No, tohle je jednodušší, no jo. Já jdem. Lalalalalala, to jsem nevychytal. Ono je to možná jedno, jak to napíšu, co.
koupit tu LAN. Loučíc. Vyletíme si tady po svým. Gamemo D1. What the fuck? Jo, já jsem předtím měl cancel. Sorry, bro. Ty vole, už ani psát neumím, ne? Ej, ne. Super. Kingdom, jo, jasný, prostě to tady takhle přelítnu. Vypdám si zase game mod 0, za toho se omlouvám, ale... Před to už jako nejde zavřít a... No to je jedno, vy prostě vidíte, že už game mod 1 nemám. Skáču jak hlupák, ale prostě už to nic nedělá, takže asi tak. Co bude tady? Já se bojím. Počkat. Jen dveře vedou semka. Tady nic není a tady taky jiné, že jo? No jasný. Tak a tady něco bude? Doufám, že jo, protože jinak jsem se kaše úplně zbytej. Jeden gem, to je jako všechno, jo. Jo, jako fakt. Fakt? Já jsem se táhnu kvůli jednomu gemu. LOL. To ne. Show after busy workouts, kdo co pracuje, nebo co jestli funguje. Já jsem tady, jo hele, tady to vede dál, super, super. Už jsem se bál, že, aha, dolů se má jít. OK, torčka, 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 dveře. A, ne, směnu. To je jako všechno zase, OK. A tenhle je vtipnej, ten je hodně vtipnej. Já tady podle mě za chvilku něco najdu. Nevím teda co, ale podle mě něco jo, protože... Takže... Ahoj. Já jsem ani nemusel vyskakovat, co? Všejde se to otevřelo. Co mi chytal? To bude někde tady, že jo? Ne. Kde to je? Kde to je? Já tady ani někde slyšel. No, kde to nebude? Ne, to bude někde tady. To bude někde tady dole, já ještě jenom nevím kde. Takže se na to posílíme cookies. Už mu, ty až mi to už doma zacuká v oko, ty jo. Kde víš, že je nějaký bloky? Tady někde zatím. Nevím, jo, jdem, ale. Tady nějaký redstone jenom. Ale tady někde se něco má stát a já nevím, co to je. A už je to tak moc štve, že jsem se rozhodl tam vydat sám. Tak ukažte. Tady to vede tady. Já si tam normálně doštrchám po tom redstoneu. Je mi to jedno, protože tady na to nemám náladu. Ani čas. Čas je málo a ještě abych se tady tady vzpomenu, kým jebal s tady tím tu. Ani mě nehne. Aha, tady je všude voda, OK. Nebo nic z ničeho. To zvládnu. Ne, to bude tady něco. Ukažte. Kam až to vede? Ukáž. Já tady jenom celý projdu takhle. Abych zjistil, kam až to vede, hele. Kam až to vede? Já si to zjistím, to se nebojte ničeho. Tady prostě někam vede ten redstone signál. Jste za blok přetexturovaný zase, kurňa šopa, to si ze mě dělají píp! Vyzkoušám, vyz... Já teď si mi srandu. Tak, dělej, a ne, všude samá voda. To bude tady někde. Co to je zase za blok? Jo, to je zase ten led. Jenže jak jsem pod vodou, tak to kope pomalu. Aha. Na vzduch.
To je trošku nechápu, to je jako bug nebo co? To je chvilkama nepochopitelný jako. Znova, znova, to dáme. Se ještě najím, no, to bylo inteligentní, se najíst ve vodě, to je. To je úplně GG. Jíst ve vodě, když plavete, zkuste to někdy, fakt, doporučuju. A už toho mám dost. Hala, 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 hala. Kam až to vede jako? Tak já jsem úplně zvědavej teda. Já vím, že takhle se to nedělá, jo, ale... Prostě, no... Nedalo mi to jinak, takže asi tak... Já mám na všechno svůj styl, takže... V pravidlech to nebylo... A když to není v pravidlech, tak je mi to šumák. Protože co není v pravidlech, to já neakceptuji. A... Vůbec mě to potom nezajímá. Běž. Jo, to vede tady a ještě to vede nějak daleko, ale aspoň se dostane třeba nějaký zajímavý místo. Třeba taky ne, ale jako to už je docela daleko, jako jo. Už mi to docela začíná i vadit. To jo, tady se dějou ale věci. Tady to trošku všechno přestávám chápat, jako jo, tady... Tady jsem hodně mimo, ale když hodně, tak opravdu hodně. Jako chápete tohleto tady, já vůbec nevím, čemu tady to jsou ty vozíčky, když tak mi to napište do komentů, jestli to někdo víte. Já to opravdu netuším a vřele doufám, že už budem konce, protože jako bych tady chodil takhle tím letím, to mím jako, to není nejlepší nápad. Já si říkám, že tady není bedrock teda, jako poskládaný na schvál. Aby se to šlo tak, jak se to v té mapě má jít, já pochybuji, že se má jít tudy a takhle, že jo. To asi... Jo, aha, to vede tady, A, počkej, tak já se tam dostanu takhle. Jo, to jsem voxal ty cobblestone, co? No jo. Tak to je dobře. Tak, ježi, to čím dál, ne? Si mi děláte srandu? Já pořád tady nechápu ty kole. Pořád ne a pořád ne, jestli to je nějaká prodleva nastavená, já nevím, já se v tom nevyznám, já se v tom ztrácím. Já se ztrácím ve všem už, ježiši. Kam až to vede? Děláte si zeme srandu? To už je jako docela hodně daleko, ne? Já myslím, že už to auto jako přehání pomalu, ale jistě. Se podívejte, kam až to vede? To je nemožný. To nemůže být takhle daleko. No asi jo, tu. A už to mám fakt dost, ale. Vůbec si, jak to ten učina udělal dlouhý, co udělal tu mapu. On se mi normálně tam teďka musí smát, jo, ten kdyby to viděl. Co já tady teďka dělám, jo. My za první by mi ukous hlavu, protože to takhle dělat nemá. A z druhý... by mi asi moc nepoděkoval, že takhle hraju tu mapu, no. Už toho mám fakt dost. Doufám, teďka tady na mě ještě něco. Tak, co tady je? A co tady je zajímavýho jako? Ne. No co secret anymore? Moment. To je všechno? To je jako všechno? Nebo jsem tam něco přehlíd? Kurňa fix! To je jedno, když tak mi napište, já to nechápu, já nevím, jsem unavený, zmatený a pau. Nevím co dál. Ale to je jedno. Já vám děkuju moc za to, že jste sledovali toto video, pokud se vám bylo, tak myslím, že zanechte like na Facebooku, na YouTube. A nebo odběr, nebo follow na Twitchi, jo, nebo něco takového prostě, co chcete. Takže se mějte krásně a těším se na vás u dalšího.